zdar, jsem easy. Řekla jsem si, že by bylo fajn si něco povědět o zakladatelích bradavické školy čar a kouzel. Jak moc dobře víme, tak máme 4 koleje, a to Mrzimor, Havraspár, Nibelvír a Zmiozel. Série teda bude rozdělena do 4 videí a teď se díváte právě na to první. Zakladatelé bradavice ve filmu ani v knížkách neobjevují osobně, ale přesto o nich máme nějaké ty informace. Ještě předtím, než se na to vrhnu a rozebereme první postavu z tohohle světa, což vidíte, jsem ve Zmiozelským, takže to bude Salazar Zmiozel, tak bych s váma chtěla probrat jednu konspirační teorii, která se právě rozmáhá okolo zakladatelů bradavic. Konspirační teorie zní, že se Rowlingová tak trochu víc inspirovala letopisy Narnie a použila tak naše 4 hlavní hrdiny z letopisů Narnie do zakladatelů bradavic. A to tak, že Lucinka znázorňuje Helgu, Zuzka nám znázorňuje Rowenu, Godric Petra a samozřejmě Edmund Salazara Zmiozela. Jo, dalo se to čekat. Nevím, co je na tom pravdy, můžete mi určitě napsat do komentářů, jestli o tom víte něco víc. Ale já si myslím, že to tak trochu sedí. Jak už jsem říkala, začínám dneska s Salazarem Zmiozelem. I když nám právě teď Ronald řekl, že všichni kouzelníci, kteří studovali ve Zmiozelu, tak se dali na cestí, tak já osobně jsem na to, že jsem ve Zmiozelu hrozně hrdá. A nemyslím si, že ve Zmiozelu jsou jenom špatní kouzelníci. Podle mě existují jenom špatní lidé. Pokud třeba vlastníte kartičku z čokoládových žabek Salazara Zmiozela, tak se toho o něm moc nedovíte. Je tady jenom, že je to zakladatel bradavic, což je pravda. Dlouho, ale dlouho bradavice fungovaly tak, jak je stvořili 4 zakladatelé. Jak už jsem říkala, byl to Salazar, Helga, Rowena a Godric. Jinže, jak už to tak bývá, vždycky je tam nějaké to zkažené vejce, tak se Salazar vzteknul a vymyslel si, že by bradavicích měli studovat jenom čistokrevní kouzelníci. To znamená žádní mudlové. Mudla je člověk, který nemá čarodějnické schopnosti a tím pádem nechtěl, aby děti mudlů studovali bradavicích, což je třeba Hermiona. Jak už to tak bývá, tak ostatním se tenhle ten skvělej návrh nelíbil. A tím pádem Salazar odešel naštvaně ze školy čar a kouzel v bradavicích. Ale ještě předtím, než odešel, tak si to chtěl pojistit, že v bradavicích se opravdu studovat bude jenom tak, jak chtěl on. A to tím, že vybudoval tajemnou komnatu s netvorem. V té tajemné komnatě tak nechal vybudovat svou obří sochu a řekl, že vždycky z jeho pusy tak bude vylézat ten netvor. Samozřejmě, že netvor mohl poslouchat pouze jeho a nebo jeho dědice. Jo, chytrej Salazar, pěkně si to pojistil. Všechno by bylo v pohodě, kdyby do školy čar a kouzel nenastoupil Voldemort, který byl Salazarův dědic. Ale když o tom tak teď přemýšlím, jak mohl být Voldemort Tom Riddle, Salazarův zmiozelský čistokrevný dědic, když sám Voldemort nebyl čistokrevný? Jeho otec byl mudla. Počkat, tady mi něco nesedí, je to nějaký divný, protože jeho matka Meropa očarovala Toma Riddla, jeho otce, nápojem lásky. Jak to, že může být Zmiozelův dědic, když Salazar chtěl, aby všichni byli čistokrevní? Jo, je pravda, že jeho matka je právoplatnou dědičkou, ale Voldemort sám? Tohle se mi nelíbí, ale pokračujeme dál. Jak moc dobře víme, tak vypustil netvora z tajemný komnaty, který zavraždil Uršulu Warrenovou, havraspárskou studentku, kterou my můžeme znát už pouze jako ufňukanou Uršulu, která straší na holčičích záchodcích. Ale za tohle všechno byl odsouzený Hagrid s jeho Aragogem, který mu potom zlomili hůlku a nemohl dál pokračovat ve studiu. Jo, já vím, Hagrid dál používá svou hůlku, ale má ji ukrytou v deštníku. Jestli si pamatujete nějaký scény z filmu, třeba jak přičaruje Dudley mu ocásek, nebo jak zažehne oheň a další. Ano, stále ji používá, i když nemá. Ale Brumbál mu to toleruje, takže co projde Brumbálem, projde čarodějnickým světem. Komnata byla znovu otevřena za dob Harryho Pottera. A kdo ji otevřel? Ginny Weasleyová. Jak to mohla Ginny Weasleyová udělat? Jednoduše.
Lucius Malfoy v krucáncích a kaňourech jí dal do kotlíku s učebnicema Radlův deník. Ginny si povídala s Radlem pomocí deníku a ten jí naváděl k tomu, aby postupně tam likvidovala nějaký lidi. No, já nevím, jestli říct likvidovala nějaký lidi, dělal to za ní celou dobu Bazilišek, ale ona byla jeho druhou rukou. Nakonec Ginny otevřela tajemnou komnatu. Jenže ani tohle Salazarovi z Miozelovi nevyšlo, protože přišel Harry Potter a Harry Potter všechno rozlousknul, protože pomocí Baziliška, což byl ten network, který strašil právě v tajemné komnatě, kterého vytvořil Salazar Zmiozel, kterého mohl ovládat jenom Zmiozelův dědic, tak pomocí jeho zničil vitriol Voldemorta, který si vytvořil, což zní docela ironicky. Máme tady teda myšlenku, že vlastně Salazar Zmiozel zničil pokus o to, aby mudlové v bradavicích nebyly. Nebo to udělal Voldemort? Voldemort schodil sám sebe? Těžko říct. Abychom se dostali i k tomu, co je ten vitriol, o kterém tady pořád žvaním, tak je to předmět, do kterého ukryje temný kouzelník, čaroděj, který ovládá černou magii, kousek svojí duše, a tím pádem nemůže nikdy zemřít, protože dokud nebudou zničeny všechny vitriály, který si ten temný čaroděj vytvořil, tak pořád bude někde žít. Jenže nemyslete si, že je lehký vytvořit takovejhle vitriál, musíte k tomu ovládat hodně temnou černou magii, někoho zaavadovat a určitě to bude takovej složitější proces. Zase zpátky na chvilku k Salazarovi. Salazar byl hodně talentovaným čarodějem, ovládal vnitrospit, který jsme potom viděli u Severuse Snape'a, ovládal hadí jazyk, ano, ten uměl i Voldemort a díky Voldemortovi ho vlastně uměl i Harry Potter, protože nevědomky Voldemort udělal z Harryho Pottera další vitriol. Věděli jste o Salazarovi, že si vytvořil vlastní hůlku? Byla z hadího dřeva a měla jádro z baziliška, ale předtím určitě vlastnil i jinou hůlku. Ale myslím, že tato hůlka je mnohem hezčí. Koukala jsem schválně na internet, jak takovej ten Snakewood hadí dřevo vypadá a vypadá dost dobře. Osobně bych si z něj taky nechala udělat hůlku, protože wow. Své jméno získalo díky tomu, jak vypadá. Jeho struktura je taková rudá, červenohnědá a vypadá to jako hadí kůže. Vypadá dost dobře, co si budeme povídat. Jo, jedno z nejdražších dřev na celém světě. Takže žádný levný proutek, jak si někteří teďkom budou myslet, že Salazar byl nikdo. Známe to? Jo, nebyl věrští, slyším vás. Tahle ta hůlka se předávala z generaci na generaci dlouho. Ale jednoho dne se to muselo zlomit, takže se dostala do rukou potomka, vzdáleného potomka Salazara Zmiozela. Spíš bych teda měla říct potomkyně. A ta potomkyně je Isolde Sayre. Určitě vám něco připomíná tohleto jméno. Schválně, nevíte? Tahle ta ženská založila další školu čar a kouzel Ilvermorny. Známe ji jako Stříbranov a to z Fantastických zvířat. Jenže tahle ta ženská, musím říkat celou dobu ženská, ne jako čarodějka, protože mě trošku naštvala, protože tady tu krásnou hůlku z hadího dřeva vzala, nechtěla s ní mít absolutně nic společného, tak ji spálila. Ale dalo by se říct, že udělala docela dobře, protože na místě, kde byl popel z té hůlky, tak vyrostl obří strom, který má léčivé pozbuzující účinky. Teď už asi víme, kde Rowlingová brala inspiraci na hůlku z hadího dřeva. Co myslíte? Ano, přesně tak, odkazuje nám to na Řecko, Esklepova hůl a na dnešní WHO, což je Světová zdravotnická organizace. Ano, vidíte to tam? Je tam had. Zvláštní, co? Co nám ale po Salazarovi zbylo? To je tenhle ten skvělej vitriol. Ano, je to medailonek Salazara Zmiozela, který má i na sobě na podobizně. Vypadá dost skvěle, já osobně ho miluju, vypadá hodně dobře. A musím říct, že jsem ráda, že ho vlastním. Schválně, víte, kdo ho zničil? Napište mi to dolů do komentářů, protože mě zajímá, jestli víte, kdo se k němu dostal a kdo ho měl v packách. Nejvtipnější tady na tom celém je, že Salazar Zmiozel byl nejlepším přítelem Godrika Nebelvíra, který ukradnul skřetu meč. No ale o tom až příště.
Líbil se vám tenhle ten první díl ze série Zakladatelé bradavic? Já doufám, že ano, že jsem vám řekla zase nějakou novou věc, kterou jste ještě nevěděli. Jestli se vám video líbilo, budu ráda za každý like. Můžete mi tam hodit nějaký super komentář, třeba to, kdo zničil medailonek Salazara z Miozela. Jestli mi ještě neodebíráte, hoďte mi tam i odběr, nezapomeňte zaškrtnout i ten zvoneček, ten by vám měl oznámit další moje video a já se na vás budu těšit u dalšího videa.